Jmenuji se Jan Bubeník. Před více než 20 lety jsem založil firmu Bubeník Partners, což je personálně poradenská firma, která se věnuje výběru top manažerů ve střední Evropě. Vybíráme především generální ředitele a odborné ředitele, jako je třeba obchodní ředitel nebo finanční ředitel. Ročně takhle na míru vybereme okolo 25 top manažerů, jak pro české firmy, které vyrážejí expandovat do zahraničí, tak pro pobočky zahraničních firm tady v Čechách, jako je třeba Raiffeisen Bank nebo T-Mobile, nebo bývalý Pegas Non-Wovens, teďka PFN, nebo česká zbrojovka Colt a podobné firmy. Tak, my bychom se zeptali, kdo je to Headhunter a co je jeho náplní práce? Headhunter je vlastně personalista, který metodou přímého oslovení vybírá lidi pro svého klienta. Je to metoda, která se používá v podstatě téměř exkluzivně pro vlastně top management, což jsou většinou generální ředitelé nebo odborní ředitelé, jako třeba finanční nebo obchodní ředitel. Ale může to být i třeba v té firemní hierarchii někdo, kdo je třeba klidně 3 úrovně pod generálním ředitelem, ale jeho příspěvek nebo role v té firmě je natolik důležitá, že se té firmě vyplatí utratit peníze, čas a pozornost za výběr relativně nejvhodnějšího člověka. Když třeba dáváte na trh nový produkt a teďka ho potřebujete komunikovat a do té doby jste třeba neměli člověka, který měl na starosti mediální komunikaci, tak v tuhle tu, ale máte teďka několik miliard jako ve výzkumu, tak se vám vyplatí prostě si vzít někoho, kdo je opravdu jako špička a kdo se to nebude učit za vaše peníze a čas. Takže my z 99% oslovujeme lidi, kteří v tu chvíli jsou úspěšně zaměstnaní někde jinde. A my jim řekneme, podívejte se, my tady máme pro vás příležitost, která by možná mohla posunout vaši kariéru a mohla by pro vás být z toho důvodu jako zajímavá. A vlastně, jak probíhá náplň práce vaše denní, co vlastně všechno vy děláte a řešíte? Protože vy máte firmu, kde máte nějaký tým lidí, tak vlastně, co vy konkrétně děláte a co potom případně, jak vám pomáhají ty další lidi, co máte ve firmě? No, ta moje role jako člověka, který tu firmu vede, je především sehnat zajímavou práci. Takže to je samozřejmě tímto jenom začíná, ale když vám někdo chce svěřit výběr kapitána drahé zaoceánské lodi, která má velikou hodnotu a má velikou posádku a ještě spoustu cestujících, tak o tom docela vážně přemýšlí, komu takovouhle jako klíčovou roli svěří a ještě za to zaplatí většinou třetinu té prvoroční kompenzace toho člověka. Čili je to, ale to je jenom vlastně malý zlomek oproti té hodnoté v sázce. Nejenom, že svěříte tomu člověku něco, co kam se zainvestovali často miliardy dolarů, ale ještě vlastně svěřujete tomu člověku někoho, kdo by měl v tuhletu chvíli sklidit tu cenu té příležitosti na tom trhu. Jo? Že by vlastně měl ještě nejenom splatit ty investice, ale vlastně vydělat do budoucna a zároveň vlastně tam je často v sázce i reputace té značky a prostě živobytí spousty lidí. Jo? Nejenom těch zaměstnanců jako takových a třeba akcionářů, ale i těch lidí, kteří oni si, řekněme, odkoli jako svoje dodavatele, ale i zákazníky a lidi, kteří jsou na nich zase třeba na těch výrobcích nebo součástkách jako závislí. Čili musím říct, že na začátku té kariéry mě to docela často i v noci budilo, jako, abychom to neskazili, aby ta firma neskrachovala. Takže dneska už jsem si na to trošku víc zvyknul, ale stejně to beru stejně vážně a odpovědně, protože když vybíráte třeba generálního ředitele továrny, která vlastně živí celý menší město, tak na tom jsou závislí jako pomalu školy, kina, hospody, taxíky, fotbalové mužstvo. A viděl jsem, když prostě takováhle jedna firma zkrachovala, že vlastně spousta, jako, tak je z toho najednou město duchů, který ekonomicky se položí a spousta mladých lidí prostě odejde a už tam vlastně nikdy nevznikne takhle jako
řeknu, zdravá lokální ekonomika, která ale jako je tažena většinou třeba je to jednou firmou. Takže je to opravdu jako odpovědná práce a ta moje práce jako šéfa je postavit dobře tým a vlastně nabídnout ty naše schopnosti na tom trhu, tak abychom tu naší kapacitu, protože vlastně prodáváme lidskou expertízu a můžeme to dělat jenom omezený počet hodin, tak aby nám za to ty klienti byli ochotní zaplatit prémiovou cenu, aby nám svěřovali jako komplexní a hodnotný pozice, za který se jim vyplatí zase nám tu rozumnou odměnu dát, a tak aby to zase intelektuálně a profesně bylo zajímavý pro moje kolegy jako v práci. Vy jste vlastně řekl, že vy si berete odměnu z platu toho člověka, který ho tam dosadíte, je to tak? A teďka, o jakých částkách se tady vlastně bavíme? Protože ty, jestli tam dosazujete top manažery do top firem, tak to jsou asi nějaký 100 tisíce, miliony dokonce toho platu. Spíš jsou to jednotky milionů, jako naše honoráře jsou spíš v nějakých milionů korun za jeden ten projekt, za jednu pozici. A jak vlastně celý tenhle ten proces probíhá a jak dlouho to třeba může až trvat? A vlastně jestli jste s tou firmou, potom co tam dosadíte toho člověka, ještě v kontaktu a analyzujete to, jak se mu daří? Jasně. Tak ten projekt obecně, nebo v průměru trvá tak 3 měsíce od podpisu k podpisu. To znamená od té doby, kdy nám podepíší kontrakt, do té doby, než ten člověk vlastně podepíše kontrakt, že nastupuje, ale to teprve většinou podává výpověď. Takže to jsou, tak většinou ten člověk není dřív k dispozici mentálně a fyzicky, než do půl roku. Mm-hmm. Čili jsou to vlastně docela, jako, je to delší časový úsek a někdy v těch špičkových pozicích ti lidé mají i buď třeba delší výpovědní lhůtu, protože často musí dotáhnout některý klíčový strategický projekty, jako je třeba implementace, já nevím, SAPu nebo jiného IT systému, nebo prodej, restrukturalizace třeba sítě prodeje na podobné věci. A někdy si proto, aby nešli jako přímý konkurenci, tak tam mají třeba i konkurenční doložku, která je třeba vyřazuje z práce pro přímou konkurenci klidně třeba na rok, někdy i třeba na dva. Jo. Čili a někdo je ochoten i na ty lidi jako prostě takhle třeba rok či dva jako počkat, protože prostě jako je to člověk, který má unikátní jako znalost a dovednost a zkušenost. Ale jako obecně nejčastěji nám to trvá, řekněme, toho půl roku od toho, kdy nám dají zelenou, než ten člověk je schopen jako nastoupit. Jo? Ale on mezi tím v té výpovědní lhůtě už si může třeba o své dovolené nebo o svácích už většinou jako třeba se jde seznamovat s kolegy nebo tam jede třeba na nějaký výjezdní zasedání, tak aby ideálně měl, my tomu říkáme, letní start. A jak vlastně motivujete toho člověka, aby teda změnil vlastně práci, aby když pracuje v jedné firmě, vy si ho teda najdete, že on by mohl být dobrý kandidát pro toho vašeho klienta, tak jaký tam jsou možnosti té motivace, aby přešel? Jestli to jsou jenom peníze, nebo často je to i něco jiného? Peníze nikdy nejsou udržitelným zdrojem spokojenosti, natož štěstí. Jo. Tak prostě buď zaaretujete na vyšší spotřebu vy nebo někdo ve vašem okolí, ta rodina vám většinou jako s radostí pomůže se těch nadbytku těch peněz nějak jako zhostit, ale zjistíte, že ano, to je důležitý. Já říkám, když někdo přijde za mnou, třeba, že by chtěl změnit práci, tak se ptám, jako co, s kým a pro koho a za kolik. A ta vaše konkrétní situace, v které to řešíte, vaše třeba materiální saturace, vztah k riziku a tak dále, vám dává buď svobodu nebo nesvobodu alokace váhy na tyhle ty 3 věci. Jo, ale teprve dohromady každému v té konkrétní situaci buď voní nebo nevoní. Ale já bych možná ještě se vrátil k jedné věci, kterou jsem nezmínil, a to je kde myslím si, my jako, co je zdrojem našeho úspěchu, je, že my prostě prudíme toho klienta na začátku, v té definiční fázi. Protože je jedno, jak dobře střílíte, když nevíte, kde je terč, tak se ublížíte, jako trefíte se někam, kam nechcete. Takže my se opravdu snažíme relativně detailně porozumět, kdo a proč by u toho našeho klienta
mohl být úspěšný a zároveň dlouhodobě spokojený. Co jsou ty znaky té firmy? Jaká je ta kultura? Protože stejného kandidáta představíte třeba Američanům a ty řeknou, že to je uspávač hada. A stejného člověka ukážete, já nevím, třeba německému klientovi a ten řekne, že je moc agresivní. Jo? Že ta relace té kultury a třeba jako míra čtení temperamentu toho člověka je opravdu extrémně relativní a co my se musíme naučit, je ta metrika. Vlastně ta optika toho našeho konkrétního klienta, kdo a proč by tam právě dobře zapadl a byl by úspěšným v očích toho klienta a byl by zároveň spokojený s tím, jakým způsobem tam lidi komunikujou, co se jako hodnotí a honoruje a to, co se třeba trestá a netoleruje. Tohle je vlastně zajímavá otázka. Vybírají si spíš firmy kandidáty nebo kandidáti firmy? Je to stejný, jak říkal Borjan se Zkoumalem, říkali, zavřeli mě do blázince na pozorování. Oni pozorovali mě, já jsem pozoroval je. Ne, víte co, je to úplně stejný jako v každém jiném vztahu mezilidském. Jestli to je kamarádský, partnerský, nebo zaměstnavatel a zaměstnanec. Obě dvě ty firmy musí být jako dostatečně autentický a řeknu dospělý v tom, jak popisují, kdo jsou a co potřebují k tomu, aby byli šťastní a spokojení, tak aby jsme to mohli vlastně nakonec dobře oženit společně. Jo? A proto jeden kolega, když jsem vstupoval do toho oboru, říkal, jednoho odpad je druhého poklad. Jo? Takže jako, stejně jako nemůžete říct, kdo je nejhezčí ženská na světě, protože vám se líbí někdo jiný než mě, tak tady někdo může uspět a být oslavovaný v jedné firmě a naprosto by vyhořel a vlastně byl by za jako řeknu propadák někde jinde. Takže my se snažíme porozumět té kultuře a potřebě toho klienta a potom najít lidi, kterým by tam bylo dobře a zároveň by jako vlastně přinesli tam i něco navíc, ale zároveň by jako se stotožnili s tou kulturou a vyhovovali jim. Jo, jako jsou lidi, kteří třeba právě v německých a ve francouzských firmách, tam je spoustu věcí dáno senioritou, to, že si to musíte odsedět, odsloužit. Jo? Když to řeknu, ty anglosaský svět je takový, jako co si pro nás udělal v posledním čtvrtletí. Jo? A to, že teďka 10 let už si byl hrozně úspěšný, ale teďka prostě máš dvě blbý čtvrtletí, tak asi půjdeš, protože tady je hladovější někdo. Jo? A já bych řekl, jedna kultura je spíš jako taková kultura toho tankeru, který prostě pomalu, ale vlastně velice prediktabilně pluje po tom oceánu a ten druhý je taková ten speedboat, taková ta rychlá loď, která dělá cik-cak, cik-cak, cik-cak. Jako, a nakonec třeba doplujou, je těžko říct, a někdy ten tanker tam dopluje rychlejc, jo, ale každému vyhovuje něco jiného a kdyby byl na tom tankeru, tak by se unudil k smrti, a naopak. Jo? A ten by byl zase, ten by měl žaludeční vředy a prostě říkal by, jako, proba, dejte mi pokoj, vy vůbec nevíte, co chcete. Jo? Musí se zkrátka sednout společně a vymyslet to, aby to každému vyhovovalo. A to můžete mít jako dvě, můžete mít třeba osobu finančního ředitele, jeden a pracuju se stejnou účetní osnovou, se stejným spreadsheetem, dělají stejné daně, ale jeden dělá třeba pro velice volnomyšlenkářskou, developerskou nebo marketingovou firmu, kde se hrozně oceňuje kreativita, lidi chodí velice neformálně oblečený, často chodí pozdě na ty schůzky, nebo prostě jako ty věci jsou extrémně neformální a nepevný, když to řeknu, jo, a všem se to líbí a všichni to vlastně jako oceňujou. A teďka vemete člověka, který zase jako třeba dělá v logistické firmě, tam moc kreativity nechcete, že jo, jako tam chcete, aby to šlo co nejrychleji z bodu A do bodu B, je to řekněme až polovojenská organizace a teďka vyměňte ty dva finančáky. Oni dělají vlastně v té firmě úplně stejné věci, ale jako
jeden kultura bude, je prostě, prostě jiná, jeden z těch prostě lidí s těma modrýma hlavama a já nevím, jako z nich bude úplně hotové a ten druhý zase řekne, co je to za panáky tuhý, jako jo, prostě jako to, jak kdybyste dali brankáře a proměnili ho jako s útočníkem, furt jsou na stejném týmu, ale vlastně jako budou se tam motat a budou jako a oba budou vlastně nekompetentní, jo. Prostě si to musí sednout. No musíte dát ty správný lidi do správných, jako do správného týmu. Často toho, jako někdo, kdo trpí pod jedním hracím systémem, dáte ho někam jinam, on tam najednou je zase za hvězdu. Jako rozumíte? Čili tam je to hodně o těch, samozřejmě, že to je o těch dovednostech, je to o těch jako hard skills, o tom, že zvlášť v managementu samozřejmě musíte mít určitou úroveň inteligence. Musíte být schopen se učit, musíte většinou něco vystudovat, musíte mít nějaké znalosti, ale to je podmínka nutná, ale ne dostačující k tomu, abyste třeba mohl vést řadu lidí jako nějakým směrem. Tam potřebujete mít i tu emocionální inteligenci, abyste viděl, že to, co víte, komu, jak to použijete, kdy, co a komu řeknete a jakým tónem v těch mezilidských interakcích. Jo, čili my daleko víc už se soustředujeme to, jestli někdo umí číst, psát a počítat, to už vyzkoušel za nás reálný život. My potom spíš doplňujeme to, tu kulturní vhodnost toho, aby ten člověk uměl být efektivním šéfem v tom daném prostředí té firmy. A třeba tam i přines nějakou novou zkušenost nebo nějakou nový styl toho, jak třeba energizuje ten tým jako k novým cílům. A jak třeba poznáte během toho pohovoru, nebo když toho člověka hledáte, jak poznáte toho správného kandidáta podle toho, který klient se vás vlastně oslovil? Jak víte, že je to ten správný? Po tom, co s tím klientem uděláme tuhletu podrobnou analýzu, my tam začneme takovým dotazníkem, pak se ho dostáváme. Můžu se zeptat, co teda v tom dotazníku vlastně je, jakým způsobem je strukturovaný? Mm-hmm. Ten dotazník se ptá, jako ten začíná tím, jak definujete úspěch. Jak definujete úspěch té firmy jako takový. Mm-hmm. Ne toho člověka. Ale jako k čemu ten člověk, který ho najímáme, má přispět. Mm-hmm. Jo? Čili začnete ne tím, jako jestli to je finanční ředitel a mám jiné 4 roky zkušenosti. Ne, začnete, co ta firma dělá a kam chce dojít. A teprve vlastně do toho doplňujete to, že teďka hledáte někoho, kdo téhle posádce má pomoc prostě s financema. Ještě můžu jenom k těm cílům, nebo k tomu, co má ta firma jakoby představovat a jaký chce mít úspěch. Tak když jste se seznamoval se všema těma firmama a za ty roky asi prošlo hodně firm, tak co se tam jako často objevuje? Je to hodně o penězích, o obratu, nebo tam jsou i jiné jako věci? Často jsou to firmy, které třeba chtějí i snížit náklady, nebo prostě jako dělat, některé firmy potřebují změnit management, protože jim tam najednou vtrhnul nový disruptor, který prostě jako ta firma prostě 50 let úspěšně je třeba jedničkou rukou na trhu a teďka tam prostě někdo technologicky úplně změnil ten model toho trhu a převzal jim řadu zákazníků, takže teďka spíš hrajou obranu a hledají někoho, kdo jim pomůže zachovat aspoň to málo, co třeba jim jako zbývá a často to musí být, já tomu říkám, takový polní chirurg, který prostě odřízne ty končetiny, které jsou zasažené jako snětí a stejně a jako už vlastně odumíráj, ale není potřeba, aby umřel celý ten organismus, ale jako musí tam vletět někdo, kdo k tomu nemá moc, řekněme, vztahu a vlastně je schopen opravdu tam udělat jako rychlý a rázný řezy a zachránit ten zbytek, to, co se zachránit dá, a pak to třeba počase předává někomu, kdo zase, řeknu, stabilizovaný celek se snaží rozvíjet znova, čili my často jsme u firm, který buď začínají, nebo je tam taková, řekněme, přirozená obměna, to jsou odchody do důchodů, jako někdo, kdo odejde třeba ke konkurenci, někdo jde na mateřskou. Jo, takový ten jako běžný životní obrat lidí, ale často jsou to situace, kde o něco jde, že kde je potřeba prostě rychle buď akvírovat, prostě být
první na těch trzích a obsadit je, anebo naopak prostě je to firma, která v tuhletu chvíli je pod velkým tlakem konkurence trhu nebo já nevím, zvýšení energetických nákladů a oni jsou velice energeticky nároční. Čili jako je tam nějaký druh krize, který potřebuje prostě silný názor a jednoznačný vedení. A když se ta, já se omlouvám, že se vám do toho skočil, když se vrátíme do toho dotazníku ještě, že tam nejdřív má být ten úspěch, teda ten cíl, co má ta firma, tak co ještě dál tam třeba je? Pak se ptáte vlastně, jak ten člověk, případně jeho oddělení, má přispět k tomu cílu. Jo, to může být změna účetního systému, celého IT, může to být to, že prostě je potřeba narejzovat peníze, je potřeba jako najít nebo získat bankovní financování na expanzi, cokoliv. Je to expanze na další 3-4 trhy. Jo? A nebo naopak prostě jako drsný snížení nákladů, tak aby ta firma prostě jako aspoň část těch konkurenceschopných produktů byla schopná dál dávat na trh. A takže když si tohleto vydefinujeme, tak si řekneme, jaký vzdělání, jaký zkušenosti, jaký dovednosti by ten člověk měl mít a jaký osobnostní charakteristiky by měl mít pro to, aby jako dobře doplnil zbytek toho týmu. A když třeba generální ředitel je původně obchodní ředitel, tak bude mít jiný druh nároků na nového obchodního ředitele, než když je to třeba hodně technologická firma, ale ten generál je obchodník, tak chce mít extrémně silného technického ředitele. Jo. Protože na něj bude spoléhat, protože to není to jeho parketa a tam nemůže sám, řekněme, nějak jako substituovat nebo řekněme, vzít si to pod svůj patronát. Takže vždycky musíte zjistit celou tu kompozici toho top managementu, zjistit, jaká je celková konkurenční situace na trhu, jestli to jejich očekávání je vůbec jako rozumný nebo není, případně proč. A pak hledáte teda člověka, kdo by z největší pravděpodobností měl ty zkušenosti, dovednosti a osobnost pro to, aby vlastně tam mohl uspět. Vy jste ještě zmiňoval tu charakteristiku toho člověka, jelikož se zaobíráte tím top managementem, tak vlastně jaký jsou takový osobnostní charakteristiky toho člověka, kdo by vlastně, jaký by měl být ten šéf nebo ten člověk, který ho dosazujete do firem? No to je vždycky to je různý podle té situace, co v té firmě je a jaký už tam třeba jsou ty lidi, mezi který on má dobře zapadnout. Takže a nějaká někde obecná charakteristika? Obecná charakteristika top managementu je, že ty lidi se nesmějí bát dělat rozhodnutí, i třeba s nedokonalýma informacema. Musí být autentický, musí umět vlastně komunikovat a zadávat ty úkoly, jako delegovat dál. Musí právě umět dobře rozestavit ty svoje podřízený na ty správné místa, aby právě brankář nebyl v útoku a útočník nebyl v bráně. Musí umět doplnit ten tým tak, aby jako doplňovali i jeho osobnostně i dovednostně. Když je tam někdo, kdo je dobrý obchodník, ale špatný úřada, tak si musí vybrat někoho, komu nevadí, vlastně koho baví mít v pořádku papíry, jo, jako a naopak, jako a můžete mít obchodního ředitele, který je daleko víc jako strateg a je to člověk, který jako umí dobře nadesignovat a implementovat systém, ale vlastně v podstatě, když ho posadíte ke klientovi, tak mu neprodá vůbec nic, jo, protože je to daleko víc analyticko-introvertní typ a potom, to jsme třeba u jedné firmy měnili člověka, který jako tam udělal opravdu skvěle, udělal dobrou strategii, na to vybral dobrý systémy, naimplementoval je, jako snížil třeba cenu toho výrobku při prodeji a zvýšil servisní věci, prostě, takže vlastně prodávali častěji a tady zvýšili cenu servisu a nakonec vlastně z toho životního cyklu toho produktu měli daleko větší profit. Jo, prostě udělal tam opravdu tu analytickou práci, ale v podstatě nepotkal jednoho klienta. Jo? A teďka, když ten systém máte už dobře nastavený, tak pak není vůbec špatný, aby obchodní ředitel jako vlastně šel pomoct i těm regionálním klukům ukázat, jak prostě se, jak se i dělá relationship, jak se dělá vyjednávání. Jo? A jako, takže musíte vidět, v jaký té fázi ta firma je a vlastně, že nikdo není desetibojář, nikdo není stejně dobrý ve všech těch disciplínách. Takže musíte zjistit,
kdo by vlastně nejvíc přidal tu hodnotu pro tu firmu v, ten danou, v tu danou fázi. Protože stejně jako máme limitovaný počet anekdot, tak stejně jako ty lidi můžou té firmě dát jenom to, co umí a mají. A většinou po čase není špatný, když tam přijde zase někdo jiný a přinese tam jako nový vítr a nový nápady a svůj pohled a svůj energii. Stal se vám u nějakého toho pohovoru nějaký jako průser, co vám třeba někdo řekl, nebo že se špatně choval, nebo něco takového, že jste si fakt řekli, tak tohle určitě už nikdy nechceme ani vidět? Přišel mi třeba člověk, který v tu chvíli pracoval několik let v Rusku a byl extrémně, co řeknu, diplomaticky asertivní. Jo. Tak jako, ale já se, jako proč já jsem tady, vlastně já se budu bavit jenom s tím vaším klientem, jako říkám, teď, jo, tak jako v pohodě, náš společný klient nebo váš budoucí zaměstnavatel mi řekl, abych s váma prostě vedl pohovor a řekl mu, co si o tom myslím, takže jako, jestli tady nechcete být, tak jste svobodný člověk a tady můžete odejít, jako já mu jenom řeknu, že jste se mnou prostě jako odmítal hovořit a on potom jako říkal, no aha, no tak jako, jako bylo to často, bylo to podobné tomu, co dělal Klaus třeba novinářům, jo? Že prostě se k ním choval extrémně jako přezíravě, tak aby získal takovou jako poziční převahu v tom, já jsem říkal, ale já tady nejsem na žádný souboj, tady není žádný vítěz nebo poražený, jako jestli to nechcete, proto nechcete se se mnou bavit, tak jako já vás nemůžu nutit. A on mi potom říkal, no víte, to mi říká vlastně jako ta moje rodina, že vždycky, když přijdu z té Moskvy, takže jsem takový jako rozběhnutý a že do nich vždycky jako narempluju. Jo. A říkám, no to je jiný civilizační okruh. Jako, ruská kultura? Jako, on říká, víte, tam, když nejste asertivní děvočka, jako davá, jako že když si hnedka neřeknete o tu pozornost, tak si vás tam nikdo jako nevšimne a nic vám nedá. Já jsem říkal, no tak tady si říkáme, dobrý den, mohl byste, prosím vás, a děkuju. Tam je to, jo, tam je to tak, jako, že si to musíte, tak, jako, tak si to jako musíte. Silnější jako, pes těká. Ano, no, takže to třeba byl taky jako zajímavý moment, a kde já jsem vlastně mu musel ty dveře spíš otevřít, on tak jako do nich chtěl lítnout a čekal ten odpor, já jsem mu je otevřel, on je s nima proletěl a trochu koukal, a pak ale říkal, jako, děkuju, že jste jako tak nekonfrontačně jako vlastně mě usadil do západní kultury. Jsou třeba lidi, kteří vám neřeknou, že chtějí, že tam je vlastně už vybráno a rádi by, aby vlastně jste jim potvrdili jejich výběr, protože si tam chtějí třeba politicky dát někoho, kdo jim je zavázaný. Ale neřeknou vám to a vy na to přijdete třeba jako v průběhu toho projektu, že vás někdo chce vlastně jenom jako použít jako fíkový list, nebo vám zavolá nějaký ministr a chce, abyste vybrali někam generálního ředitele do státního podniku, ale jako vlastně ten, který jako chce, abyste vybrali Frantu, tak tomu říkám, no tak to mě nepotřebujete. A on říká, ne, my vám dáme jako dvojnásobný honorář. Já říkám, no ale já si to rád odpracuju a to, co po mně chcete, tomu se říká jako holandská aukce na mojí profesní čest, jako bych tam jako mohl jako si stoupnout. A dělá se to často jakože politici? Bylo to daleko častěji, když tady ještě jako velká část té ekonomiky nebyla třeba zprivatizovaná nebo byla státní. Takže my třeba právě pro řeknu státní podniky pracujeme jenom ve výjimečných případech, kdy víme, že tam je třeba generální ředitel, který opravdu si chce postavit profesionální tým, tak to mi pak přijde jako rozumný a rádi to děláme a párkrát jsme i pro, řeknu, státní organizace dělali v podstatě zadarmo, jo? Nebo za symbolickou částku, protože když tam zase chtějí jako kompetentní lidi, tak rádi přispějeme k tomu, aby ta země byla líp spravovaná. Takže anebo děláme pro neziskové firmy nebo neziskové organizace, to uděláme klidně pro bono zdarma, jako jsme to třeba dělali pro výběr ředitele rodiny nadace rodiny Vočkových. Já bych se zeptal, když pak dosadíte toho člověka na tu pozici a on už tam nějakou dobu pracuje, dostáváte nějakou zpětnou vazbu, případně po jak dlouhé době, nebo jak se to řeší, jestli to e-mailem, nebo... My vlastně už i ve smlouvě se zavazujeme k tomu, že tam je takzvaná jako záruční doba, když to řeknu,
a podle toho, na jakou pozici to je, tak je to, řekněme, mezi 6 měsíci až 12, až rokem, jestli ten člověk se rozhodne odejít nebo ho, řekněme, je odejít, jo, tak bychom to potom museli dělat jako zdarma znova. A to nechcete, aby se vám to, takováhle věc opakovala moc často, protože to se jste jenom tak dobrý jako poslední vaše tři projekty. Jo. A takže jako tam samozřejmě máme velkou motivaci na tom, aby ten člověk byl úspěšný. A takže se tam periodicky vlastně se snažíme mít zpětnou vazbu jak od toho klienta, od toho třeba jeho nadřízeného, tak i od toho kandidáta, který ho tam přivedeme, o tom, jestli to, na čem byli dohodnuti, ty podmínky a okolnosti té práce, jestli jsou a jestli vlastně obě dvě strany jsou spokojené s tím vývojem, jestli anebo když řekněme, nám někdo řekne, že vlastně ještě třeba neměl šanci si najmout ty dva lidi, kteří mu slíbili, že bude mít kruce, tak se snažíme pomoct i k tomu řešení té situace. Protože vlastně tím, že ten člověk tam začne pracovat, to pro nás jenom začíná, než to tím končí. Jo? Protože opravdu jenom, my jsme jenom tak dobří, jak je dobře hodnocený ten člověk a jak on se tam cítí sám taky. Jo? Takže je to pohled jak toho, a spokojenost toho kandidáta, tak spokojenost toho, kdo si ho najal, kdo byl naším klientem. A na druhou stranu je hezky, když vám třeba k Vánocům loni mě zavolala manželka generálního ředitele, který jako předtím byl léta v jedné firmě, ale tam přišel tam nový investor a jeho původní zaměstnavatel, ten nový investor, si vyřizovali ty svoje různice skrz něj a on tam poslední rok měl pocit, že ho fackují z obou stran. Tak odešel a my jsme mu našli potom jako nový job, kterým byl velice úspěšný a tu firmu teďka za toho investora prodává. Ale loni mi volala jeho paní a říkala, to je tak skvělý táta. Táta chodí rád do práce a rád se k nám vrací a je prostě jako zase je to ten náš veselý jako táta. A prostě měla potřebu mi zavolat a tak to musím říct, že jsem jako zastavil a se musel vysmrkat. Jako. A je to ta satisfakce, když se dotknete někoho něčího života takovýmhle pozitivním způsobem, tak je to prostě super a to je ten pohon, na který jako já jedu, protože když můžete přesadit tu květinu, která tady prostě nějakým způsobem skomírá do nový zahrady, zajistíte, aby tam byla dobrá, správná půda, ještě jako se domluvíte, že bude pohnojená, dobře zalitá, a ta kytka vykvete, tak se to líbí nejenom té kytce, líbí se to tomu vlastníkovi, ale i ty lidi, co chodí okolo, říkají, je, to je pěkný. Jo. Čili když se vám povede něco takového, tak je to nesmírně uspokojící, protože tak najednou vidíte, že tam není, tam nikdo neprohrává. Je to prostě win-win situace. Jo, je to win-win-win-win-win. Win-win-win-win. A když vám přijdou lidi říct, jako takhle, tak vlastně cool šéfa jsme tady neměli a on s náma chodí i hrá fotbal a zajímá se o nás nejenom jako o nějaký výrobní kapacity, ale jako o lidi. A on prostě tady teďka jsem mu poprosil, aby byl kmotr mýho syna prostě a tak dál. Vidíte, že ty lidi jako najednou je tam jakoby nová rodina. Jo, a že ty lidi vlastně se těšejí z toho, že společně můžou dělat něco smysluplného, tak to je potom jako fakt super. Jo. Ne vždycky se to povede, nebo vždycky ten efekt je tak až takovejhle. Někdy je to prostě jenom, že ty lidi jako, protože i ta firma je, řekněme, formálnější, tak prostě jenom to všechno funguje a nikdo si na nic nestěžuje. A někdy to proroste tak, že prostě opravdu tam vzniknou prostě jako nový vlastně lidský vazby. Jo? A to je super. Jak vlastně, když ještě se bavím o nějakém tvoření toho týmu, je narazil jste nějaký jako vyloženě průser, že tam člověk udělal v té firmě, a, nebo proč ty lidi vlastně ve firmách končí, jsou odejti. Ne, že odejdou sami, ale jsou odejti. Ty vedoucí pozice. Musí udát, aby vypadly? Ty důvody jsou prostě stejně rozmanitý, jako proč se lidi třeba rozvádějí. Jo. Někdy je to vysloveně jako nevěra, někdy je to, že ty lidi vlastně se dostatečně nepoznali a neudělali si tu due diligence. Jako
nechodili spolu dostatečně dlouho a nevzali se navzájem do těch rodin, aby si vysvětlili, jako oni můžou používat stejné slova, ale je za nima úplně jiný obsah. Jo? Takže často je to nedorozumění, ale nejčastěji je to prostě jiný hodnotový systém. Jo? Stejně jako prostě, i když máte moc hezkou partnerku a intimita je fantastická, co budete dělat těch zbytek 23 hodin, jako když si vůbec nerozumíte a máte úplně jiný názor na to, vy máte rád maso, ona je vegetariánka, já nevím, tak vlastně nemáte, jako, a takhle můžu jít dál, a vlastně nemáte skoro nic, co by vás spojovalo a co by vám připadalo jako logický. Posloucháte úplně jinou muziku, takže vlastně jako nemáte jak mít radost ze společných věcí, jo. Takže je to úplně podobný, když prostě dáte člověka do firmy, která se k těm lidem chová jenom jako k žoldákům, že prostě jako je jim úplně jedno, jak se cítí, je jim úplně jedno, jak se oni chovají k přírodnímu prostředí, je jim úplně jedno, jestli ty vlastně jako jejich odběratelé jsou spokojení nebo nejsou, no tak jako a je tam někdo, kdo je citlivý a tyhle věci mu, nebo aspoň nějaká z nich mu není jedno, tak tam nebude spokojený. Jo. A vždycky, a nebo tam bude jenom do té doby, než bude mít jako jinou možnost. Jako, tomu se říká prostě prahové chování. Jo? Jako dokud jako musíte ještě splácet hypotéku, tak budete tolerovat blbce šéfa, když vám chodí dostatečně vysoký peníze pravidelně, ale spolehlivě. No ale jakmile to máte splacený, no tak si řeknete, no tak to já si klidně půjdu za menší peníze dělat někde, kde mě to bude bavit a řeknou mi dík, hele, a děláš dobrou práci a budu se cítit, že mám nějaké uznání a jsem platným členem týmu. To když jsme teďka narazili na tu motivaci, tak jakým způsobem třeba, ať už motivovat toho šéfa nebo nějakého toho vedoucího, a jakým způsobem motivovat vlastně ty zaměstnance, ty podřízený? No, takový nejlepší způsob podle vás? A jaký jsou vlastně všechny možnosti? Jako, jak jsem říkal, jako když se někdo třeba rozvede, teďka odevzdá půlku svého majetku a má velký finanční závazky, tak jako řekněme na nějakou přechodnou dobu je ochoten vzít třeba lépe pracenou práci, ale o který jako úplně nebude se vytahovat v hospodě svým kamarádům, že zrovna pracuje ve firmě, která vynalézá lék na rakovinu nebo dělá nový pohon ekologický do letadel, ale klidně bude prodávat, já nevím, cigarety, jo? Nebo něco, co třeba co je viděno jako negativně většinou společnosti, ale ta motivace se mění i věkem. Řeknu, že v té druhé polovině života, zvlášť chlapi, mají tendenci si stavit pomníky. Jo, jako a ty můžou být různýho typu, od toho, že postavíte novou centrálu firmy, jako a vlastně, ale ty lidi, kteří jsou různě rozházený po městě, přivedete do moderní, hezký budovy, kde budou všichni dohromady, jako třeba udělal pan Kavánek pro ČSOB v Radlicích. Jo, nebo... Tam naproti tomu bazénu, myslíte, plaveckému. To tam je 10 let, ale 15 jo, možná už. Jo, jako říkám, ale ta firma měla prostě spoustu budov v centru města, ale vlastně dávalo smysl, ale vlastně nebyly v jednom a řekněme, i ta hodnota těch realit pro, jen třeba pro obchody nebo pro kanceláře menší firmy dávaly smysl a bylo dobré vytvořit nějakou komunitu a vytvořit centrálu někde jinde. Ale zároveň prostě to je něco, čím se otisknou do historie té firmy nesmazatelně. Někdo právě prodá firmu a začne dělat třeba charitu. Já bych řekl, jako Petr Sýkora, který prostě prodal Papirius a vlastně postavil další firmu, ale vlastně, která řeší sociální aspekty jako rodin, který mají někoho, kdo onemocní vážnou nemocí a většinou kvůli tomu vypadne i další příjem v rodině, protože jeden z rodičů se o něj musí starat, tak nemůže chodit do práce. A řeknu, jako, a to je taky jako pro mě takový jako pomník. Lidi se začnou daleko víc, to říkám nejenom chlapy, ale u těch chlapů je to ještě takový jako vyexcitovanější. Musím hrát na to ego, ne, ty chlapy? Jako je to takový, jako, že chtějí opravdu ten pomník takový hmotnější. Jo, nějaký. Ale řeknu obecně, ty lidi pak zjistí, že
další placatý auto jako jim radost neudělá, jestli budou mít ještě nějaký byt tady v Monte Carlo nebo na horách. Jako je to příjemný, ale jako větší spokojenost a větší smysl života jim to nedá, tak začínají spíš přemýšlet o tom, jestli nepůjdou pracovat někam, kde opravdu jako jim to bude dávat větší smysl, než že to bude třeba hierarchicky nejvýš, anebo za nejlepší peníze. Daleko víc prostě se ptají na to, jestli to, co budou dělat, jako dává, jestli jsou užiteční i tomu svýmu okolí. Jo? A ta užitečnost může být zase jako, může to mít pro každého, to má jako jiný obraz. Někdo jde dělat třeba s mladýma lidma, jde jim dělat toho mentora nebo nějakýho čermena a zůstane v oboru. Někdo právě třeba odejde z velké korporace a jde dělat šéfa nějaký neziskovky. Někdo jde trénovat fotbal jako svýho kluka nebo svoje děti. Prostě to, jakým způsobem jako najdete smysl života a to, jak jste jako užitečný a platný tomu okolí, je zase extrémně individuální. Jo? A je důležitý, jako nikdo jiný než my sami nemůžeme být sami k sobě upřímný v tom, jakou míru těch jednotlivých komponentů potřebujeme, aby ten náš život nám připadal jako důstojný, zajímavý, smysluplný. A tohle to vlastně, já si myslím, že dobrý šéfové pomáhají vlastně těm svým kolegům právě jako nacházet ten smysl a dávají jim jako dobrou zpětnou vazbu, snaží se je rozvíjet na těch silných stránkách, protože co je určitě společný dlouhodobě úspěšným lidem a šéfům, je to, že opravdu staví na svých silných stránkách. Nesnaží se jako nějakým způsobem extrémně kompenzovat to, co jim nejde. Na to přenechají někomu, kdo tu stovku běhá za 10. A u těch ještě pozic, když jsme se bavili o motivaci, teďka zase na odměňování. A jak jsou vlastně odměňovaní ty lidi, kteří tam dosazujete? Oni mají samozřejmě nějaký stálý plat, ale jsou na základě i potom výsledku hodnocený nějak a jestli mají třeba i podíly nějaký akce, jestli dostávají těch firm nebo podíly? Jo. Je to zase jako každý majitel nebo firma má tu svoji filozofii, co se týče jako odměňování a kompenzace a podmínek práci jako rozlišnou. Někdo prostě dává, řekněme, jenom fixní plat. Třeba bonusy jsou naprosto zanedbatelné, anebo jsou natolik jako se vyplácejí bez ohledu téměř jako na cokoliv, že vlastně je to jako kdybyste měli jenom fixní plat, protože tam opravdu není rozlišováno moc, jestli je dobrý rok, špatný rok a nakolik vy jste se sami třeba přičinili nebo nepřičinili o ten výsledek. A pak jsou druhý extrémy, kde vlastně ty lidi opravdu participují na celkový hodnotě té firmy. My často vybíráme lidi pro firmy, které jsou vlastněný fondy rizikového kapitálu nebo třeba rodinnými holdingy a tam tomu managementu tam chtějí, aby ten management byl vlastně motivovaný a nemá tam žádný limit toho, co si může vlastně jako vydělat, jak moc si může vydělat, protože když se ta firma třeba prodá za 5 let, tak oni tam mají prostě procento hodnoty té firmy a čili jako někdo si může vydělat i 20x jako tolik, co kolega ve stejně velké a komplexní firmě, protože je spolumajitelem té firmy. Ale často si to musí koupit, ten podíl, byť třeba za nějaký diskont, jo, ale pro spoustu lidí je tenhle způsob jako participace na té vytvořené hodnotě je extrémně motivující. A někteří lidi jsou spokojení s tím, že jako prostě chtějí mít svoje jistý a vlastně přijde a daleko méně je to stresuje, nebo jako jsou daleko spokojenější, když mají jako stabilitu takzvaně a někteří lidi by to strašně nudilo a jsou i ochotní, řekněme si, přisadit, koupit si v uvozovkách los, ale je to u hry, kterou mohou nějakým způsobem ovlivňovat. Jo? Čili
Ano, jako někteří lidé jako v těch pozicích, kterými třeba obsazujeme, tak si můžou třeba za 5-7 let vydělat několik desítek milionů euro. Jako jejich podíl, jako pak třeba z toho prodeje. Já bych se vás na závěr rád zeptal, co vlastně motivuje vás k té práci, co děláte a jakým způsobem vlastně jste našel náplň toho života? Já musím říct, že mám hrozný štěstí, že mě potkala možnost pracovat v tomhle oboru a i to, že vlastně po pár letech, kdy jsem tady vedl pobočku globální jedničky, mě pak zavřeli na Kubě a vlastně ta firma mě dala z nějakého důvodu na neplacenou dovolenou, tak jsem se naštval a odešel jsem. A vlastně mě to donutilo se postavit na vlastní nohy, a takže přes 20 let si už velím sám. A právě proto můžu třeba část kapacity firmy věnovat i dobročinným věcem a pomoci buď neziskovým firmám, nebo třeba i některým státním institucím, nebo podpořit třeba i kandidáty, který nějakým způsobem se ucházejí třeba o nějaký úřady u nás v zemi, protože si myslím, že by udělali dobrou práci. Takže tahle svoboda, jako i aspoň z části si moci vybírat svoje klienty, je super. Je to daleko víc, asi nikdy nebudu lítat privátním jako letadlem, občas mi někdo sveze, mně to stačí, já jsem za to hrozně vděčný. A kamarád říkal, že nepotřebuje být miliardář, že mu úplně stačí jeho životní styl. Jako, já jsem rád, když mě občas někdo, kdo je úspěšný, si mě najme na to, abych mu přivedl třeba dalšího spolupracovníka, protože ty lidi tady ovlivňují extrémně podstatnou část naší ekonomiky. Jestli tady budou úspěšné firmy, které budou konkurenceschopné, jestli tady budeme dělat jako vědu a výzkum, jestli tady ty firmy budou platit daně, tak aby jsme tady furt měli bezpečno a měli tady prostě dobrý i veřejný školství a tak dále. Takže mně to přijde smysluplný vlastně dosazovat ty piloty těch Formulí 1 tak, aby jezdili bezpečně, ale rychle, aby vlastně i ty fanoušci na ně byli pyšní. Já mám 4 děti, 2 holky, 2 kluky, takže mi to dovoluje jim třeba zaplatit jako zajímavé školy po světě. Ten starší kluk, ten hraje 3. rok už v Americe baseball, jo, a dcera chodí tady na New Yorkskou univerzitu, ale v Praze. Takže jsem rád, že děti umějí jazyky a že vlastně jako mi to dovoluje žít jako svobodným životem a do nějaký míry si vybírat ty partnery, s kterými vlastně si věříme a opakovaně se společně děláme závislými na té naší práci a ta jejich důvěra a ten vztah, jak jsem říkal, že jsem sběratel vztahu, v té naší práci máte štěstí, že se potkáváte vlastně jak ty kandidáti, tak ty vaši klienti, který si vás najímají, tak jsou to chytrý, vzdělaný, vlivní lidi, kteří mají možnost rozhodovat o podstatných částech jako naší ekonomiky a to je prostě vzrušující, jako dělat s chytrýma, zajímavýma lidma a dozvídat se, jak fungují jednotlivý obory a jako minimálně intelektuálně to uspokuje moji zvídavost a jednou pracujete pro firmu, která z kravského podkoží dělá jedlí střívka na párky, pak vybíráte kreativního ředitele reklamky a po třetí hledáte ředitele pivovaru, jo? A všechno to jsou strašně zajímavé věci, které můžete trochu kouknout po cukni a které by vás normálně asi nepotkali. Takže a někdy těm firmám pomáháte i expandovat do Ameriky, do Kanady, do západní Evropy, takže je s tím spojený i trošku poznávání zase jako jiných zemí a kultur. Takže je to jako podle mě je to strašně zajímavý život a pro mě je to víc jako vášeň. Jo, a když můžete dělat něco, co vás jako baví, a co je furt jako inovativní, tak je to velký štěstí. Super, to byly krásné slova na závěr. My moc děkujeme za přijetí našeho pozvání a za to, že jste nám tady sdělil vaší práci, co děláte víc. Děkuji za pozvání, bylo mi ctí. Děkujeme. Děkujeme.
Thank you.